Sokratův první list Archeláovi. Zdá se mi, Archeláje, že si nepochopil mé záměry. Myslíš si totiž, že Sokrates prodává své filozofické názory a že jsem ti neodepsal, protože chci od tebe vyzískat ještě větší dary. Nyní mi tedy slibuješ hory doly. A čím víc toho navršíš, tím více doufáš, že zanechám svých rozprav s Atchéňany a že přijdu k tobě. Nikomu, myslím, není ke cti, jestliže vede své filozofické rozpravy a svá ponaučení za peníze. A mě obzvlášť se to příčí. Abych udržel svůj život, k tomu si stačím já sám. A i kdybych získal nějaký majetek, nemohu dárcům důvěřovat více než sobě samému. Mně pak nezbývá čas, abych se snažil rozmnožovat majetek pečlivým staráním. A tím více se divím těm, kteří se snaží, jak přiznávají, získat pro svůj prospěch přátele, ale přitom přiznávají, že je to jenom ze zisku chtivosti. Dokonce docela jasně přiznávají, že zanedbávají vlastní výchovu a starají se o to, jak nahromadit peníze. A tak pohlížejí takový lidé, plní obdivu na majetek, i když se vystavují posměchu pro svou nevzdělanost a ve všem ostatním jsou považováni zablažené, jenom ne ve svém vlastním já. Nezdá se nám vrcholem ubohosti, když se bez nejmenšího ostychu staneme závislými na penězích. A nevíme snad, že se bohatí lidé těší vážnosti jen právě pro svůj majetek a jakmile zajdou dobí jejich štěstí, že žijí v úplném bezectí? Nemohou se tedy těšit nějaké úctě, sami totiž v sobě nenacházejí nic, co by mohlo u nich vzbudit úctu. Tím spíše pak se potácejí v bezectí, protože jsou si vědomi, že jsou příčinou vlastního pokoření. Proto se tedy velice mílíš, když se domníváš, že Sokrates to, co vykonává bez odměny, považuje za něco méně ceného a že by se měl starat o peníze. Kdo toto říká, neuvážil, že mě k mé činnosti vybízí to, co je nejdůležitější, totiž zájem o potřebu vlasti. Domnívám se totiž, že každý člověk se má vzdělati v tom, v čem mohou být do něho skládány naděje. A nezáleží na tom, a ani to není v jeho moci, konáli důležitou práci nebo méně významnou. Ta okolnost závisí na jiných činitelích, jen když on sám si zachová svou vlastní podstatu. A tak v obci není zapotřebí jen rádců, ani těch, kteří mají v rukou velení na souši či na moři, ale především zapotřebí těch lidí, kteří jsou ochotní věnovat se tomu, co prospívá odčině. Není pak divu, že někteří lidé klesají pod návalem prací a událostí a že se potácejí jakoby obestření mrákotami. A z těch je musíme vyburcovat. K takovému burcování mě určil Bůh. Sokratův druhý list Archelálovi. Nepopírám, že se mohu hledačem dopustit chyby. Velmi často jsem ve svém nitru uvažoval o Bohu, proč je tak svrchovaně šťastný a blažený. Nedošel pak jsem k jinému náhledu, než že nás předčí tím, že nic nepotřebuje. A tak náleží nejvznešenější bytosti vlastnost potřebovat jen to, co je opravdu nezbytné a co můžeme mít na dosah ruky. Za základ blaženého života považují tedy moudrost. Jen hlupák spoléhá na zlato a stříbro a vidí v tom Bůh ví, jaké dobro, ačkoliv není doopravdy jeho vlastníkem. Naopak je nešťastnější víc než jiní. Šálí ho klamné mínění, neboť se považuje za blaženého, opomíjí skutečný užitek a jisa pokažen přílivem bohatství ztrácí nejskutečnější dobrodiní člověka, totiž naději, naštěstí v budoucnosti. Krátkodobé dobrodiní si zaslouží pomíjivou odměnu. Za to nepomíjející dobro připravuje člověku, který je koná, rovnocenou odměnu. Mé názory, jak se mi jeví, se postupem doby budou zdát užitečné přátelům. A proto jsem jim ani trochu nestanovil odměnu, ani ji od nich nevymáhám. Kromě pravého přátelství totiž nepovažují nic za hodnotnou odměnu filozofickým úvahám. Také pak se nebojím jako sofisté o své myšlenky. Vždyť i když se stárnou, budou stále svěží a budou se těšit úctě v pozdějším věku. Tvůrce takového učení je milován jako otec, dokud je naživu Sklízí opravdovou chválu a když je jeho život u konce, žije v paměti potomků. Uvaž tedy, zda se ti ještě nyní zdám tak chudý a zda se špatně starám o své věci, či zda zanedbávám potomky. Uvaž také, zda po mé smrti všechno tak docela zanikne, když tu nezanechávám majetek, ale přátelé kteří se postarají o všechno, i o ty mé syny. Mimo to, historie ukazuje, že až do dnešního dne se nikdo nestal lepší kvůli penězům. Sokratův žák Aischines k Xenofontovi Tvůj syn Grylos poslal ti chlapce getu, aby ti oznámil to, co se zběhlo u soudu i jak to bylo se Sokratovou smrtí. Nešťastnou náhodou si právě nebyl v Atchénách, ale ve Spartě. Jak ti jen mám napsat, Xenofonte, o tom hříšném a hanebném činu Jircháře Anita, o drzosti Melitově, o nestoudné odvaze těch dvou výtečníků. I kdyby byl Melitás na soudě nezekl nic svého vlastního, byl by úplný zloduch. Ale takto to stál na začátku té žaloby Anitos. Ten totiž vykládal smyšlenou bajku, že veškeré zlo prostát pochází od lidí podobného druhu jako Sokrates. Ta ubohá řeč vůbec vyžadovala tvou přítomnost. Vždyť i při té veškeré pohromě bys byl stěží, zadržel úsměv. Stejně ta žaloba pocházela od Polikrata, který obvykle psal žaloby pro jiné. Sokrates sám myslel na všechno jiné, než na to, že musí podstoupit tento zápas. Soudcové pak nařídili, aby si sám určil trest, který považuje za přiměřený. On pak docela důvěřivě odpověděl, že za to, proč ho pohnali před soudci, zaslouží, aby byl v Pritaneju živen na státní útraty. Obávali se, aby Sokrates nevyhrál psy, a byl by ji v skutku vyhrál, Teď však se domníval, že se nehodí lichotit soudcům ani se jich doprošovat, ale chtěl mluvit jen pravdivě a spravedlivě. Kdyby se byl dopustil něčeho nepěkného na soudě, tím, že by haněl buď sám sebe nebo své filozofické názory, byl by sice unikl žalobě, ale byl by upadl do žalostného a ubohého otroctví, jak sám říkal. Říkal dále, že mu zbývá samý konec života. A tak soudil, že s boží vůlí jej mohou vést na smrt. Byl tedy odsouzen a když byl odváděn, nezdržel se usměvu. Po celý pak čas, co byl držen v poutech a co s námi rozmlouval, dával najevo větší radost než kdy jindy. Prohlašoval dokonce, že ve vězení má více času na filozofické úvahy než na náměstí, kde byl ustavičně vyrušován tím nebo o oním. Tak a podobně mluvil. Takže jsme vlastně zapomínali, že je v poutech, a opřekot jsme rozprávěli o věcech, které se vlastně nehodily do toho strastiplného prostředí, dokud jsme se nevzpamatovali a jeden druhého neobvinovali že zapomínáme, kde jsme. Na to Sokrates, který si povšiml našeho rozčilení, říkal, abychom si z toho mnoho nedělali, jestliže on zemře. Vzal Kryton za ruku a řekl, vidíš, teď právě nadchází doba olympijských her a celé té slávy. Avšak my se hodláme ubírat v místa daleko lepší, tak odlišná od těch zdejších, osvobození smrtí od pozemského života. Odebéřeme se totiž k samotné pravdě. Mimo to zmlouval velmi krásnými slovy s kebétem a tépským simíjou, totiž o tom, že duše je nesmrtelná, že lidé, kteří věnovali veškerou péči pěstování moudrosti, odcházejí přímo do sídla bohu, a že v té lidské záležitosti, které říkáme smrt, nepoznají nic zlého. A tak prý nejen, že nemáme naříkat nad Sokratem, protože se chystá na smrt, spíše mu máme závidět a plakat nad sebou samými, protože žijeme, aniž jsme poznali tak veliké dobrodění pravdy. Takovými slovy se snažil, jak myslím, odvádět naši pozornost, aby nám při té pohromě, která mu hrozila, nevytryskly slzy. Jakmile Sokrates vypil jed, přikázal nám, abychom Asklépiovi obětovali kohouta. Říkal, že je mu tím povinen na základě nějakého slibu, který dal Bohu, když se vrátil z bitvy u Délia. S pláčem jsme ho tedy pochovali. Nakázal sice, abychom se o tělo příliš nestarali, poněvadž zbaveno duše je zbaveno jakékoliv pocty. My jsme však v tomto neposlechli jeho příkazů, i ozdobili jsme to mrtvé tělo co nejlépe a pochovali je zahálené do roušek. Tak je tomu Xenofonte se Sokratem a s námi. Tobě by bylo na překážku vojenské cvičení. Nebyl jste tedy přítomen, jinak bys byl společně s námi, vele Sokrata, ať živého nebo umírajícího. Xenofon Kritonovi Vzpomínám, jak nám Sokrates rozmlouval o dětech. Říkal, že se dopouštějí chyby ti, kdož svým dětem chystají Bůh v jaký majetek a přitom nedbají, aby byli dobří a ušlechtilí. Takoví lidé mu připomínali pěstitele koní, kteří svá zvířata necvičí pro válečné účely, ale za to jim poskytují nadbytek potravy. Mají ovšem silné koně, ale naprosto nevycvičené, a přitom se zdatnost zvířete neměří mohutností těla, nýbrž odvahou a obratností ve válce. Stejné chyby se tedy dopouštějí ti lidé, kteří pro své syny chystají ve velké míře polnosti a přitom je samé zanedbávají. Jejich majetek bude mít sice velkou cenu, Oni sami však jen docela malou nebo vůbec žádnou. Ačkoliv by si zde zasloužil větší péči majitel než majetek. A proto, jestliže někdo vychoval ze svého syna člověka velké hodnoty, mnoho mu uštědřil, i když mu zanechal jen skromný stateček. Duch v člověku totiž způsobuje, zda jeho hodnoty za něco stojí, a nebo jsou mizivé.